Počátkem října byly zahájeny práce na rekonstrukci chodníků na Opavské ulici. V první etapě bude provedena rekonstrukce v úseku od autobusové zastávky u čerpací stanice až po vjezd do areálu Slumby, což představuje plochu asi 2000 metrů čtverečních. Rekonstrukce započala u autobusové zastávky. Byla provedena skrývka staré dlažby a v chodníkovém tělese byla u 6 stožárů veřejného osvětlení odpojena kabelová elektroinstalace. 5 stožárů bylo za pomocí jeřábu demontováno, rozpáleno a odvezeno. Následně se začaly kopat patky pro nové stožáry veřejného osvětlení a drážky pro pokládání nových kabelů. Dále budou položeny silniční obruby a zámková dlažba. Chodníková tělesa budou realizována jako bezbariérová. Budou výškově upraveny sjezdy a nájezdy. U chodníků budou zhotoveny varovné pásy. V rámci národního programu Mobilita pro všechny bude v letošním roce probíhat rekonstrukce chodníků na Opavské ulici. Vedle chodníků se také zcela obnoví veřejné osvětlení. Jsme rádi, že levostranný chodník ulice Opavské a zejména frekventovaná komunikace druhé třídy bude opatřena takovým chodníkem, který bude sloužit nejenom běžnému občanovi, ale také občanovi s omezenou pohyblivostí. Akce je realizována za finanční podpory Státního fondu dopravní infrastruktury České republiky, který z celkových uznatelných nákladů uhradí 80%. Cena díla se odhaduje na necelých 6 milionů korun. Národní rozvojový program, ve kterém jsme zapojeni ve městě Bílovci, vlastně probíhá, co se týká obnovy chodníků, již třetím rokem. V předcházejících letech byly obnoveny chodníky na Ostravské ulici, Dukalské ulici, Nové cestě. V letošním roce to bude na Opavská a do příštích let projekčně připravujeme pravostranný chodník Opavské ulice a také ulici ČS Armády, ulici 17. listopadu a 1. máje. Do národního programu Mobilita pro všechny také patřily projekty, které byly realizovány od roku 2005, a to zpřístupnění veřejných budov pro i mobilní občany. Rekonstrukční práce by měly být ukončeny koncem listopadu. Druhá etapa bude realizována v příštím roce.